Ahoj přátelé, nedávno na mě na internetu v jednom motorkářském fóru vyskočila otázka. Někdo se ptal, jestli je lepší používat v navigaci mobil, anebo si pořídit navigaci motorkovou. Dočítal jsem tam ty diskuse, co k tomu byly tam poměrně hodně, ale plno z nich byly hrozný nesmysly. Nevím, jestli jako ty lidi to psali úmyslně nebo z neznalosti, ale nakonec jsem na to nereagoval a rozhodl jsem se, že možná třeba taky řešíte podobnou věc, jestli na cestování nebo na výletování použít navigaci v telefonu nebo investovat do plnohodnotné motonavigace. Tak jsem si řekl, že udělám na to video nějaký a řeknu svůj názor, jak já to vidím, protože mám zkušenosti s obojím, používal jsem jak to, tak to a v čem vidím přednosti a v čem zápory. Nebudu popisovat, co která umí, na to je plno videí. Spíš se zaměřím na to, v čem je lepší telefon nebo v čem je lepší navigace. Možná taky si právě rozhodujete teď na jaře, co pořídit nebo kterým směrem se ubírat, tak zkusím na to říct svůj názor a třeba to bude ku prospěchu. Začnu tím jednodušším tedy, a to je telefon. Ten má dneska každý u sebe a dá se po něj navigovat velice dobře. Sám jsem ho používal nějaký rok a konkrétně teda navigaci Cygik, ale jestli používáte Cygik nebo Mapy.cz třeba nebo Google, je to hodně podobný. Liší se to nějakýma věcma navíc, nějakýma doplňkama, ale vesměs je to hodně podobný. Nesporná výhoda mobilu je to, že vlastně máte víceméně neustále dispozici. Stále u sebe, kdykoliv se můžete podívat, kde se nacházíte, kudy jet. A dneska ty navigace v mobilu jsou opravdu dobrý. Ať už kupovaný Cygik nebo zdarma používané Mapy.cz, které se mimochodem posledních roky hodně zlepšily. Dřív jsem je zkoušel, ale to se podle toho nedalo moc jezdit. Teď už to funguje hodně pěkně a dá se říct, že v rámci Evropy všude bez problémů. Navíc mají tu výhodu stejně jako Google mapy, že vlastně vidíte online stav zatížení silnic, případně nehody, kde jsou a podobně. Takže máte reálný přehled o tom, kde je jaká hustota dopravy. Včetně někteří navigace umí třeba i rychlostní radary ukazovat, kde jsou, to Mapy.cz umí už si taky, takže to je výborný. Nejvýhoda je ta, aspoň z mého pohledu, že ne všechny telefony jsou voděodolné, takže když prší, tak to není úplně ideální stav. Navíc druhá věc, která mě vedla k výměně za normální navigaci, je věc, kdy vlastně ten telefon se přehřívá, hlavně v létě. I když na to jde vítr, při cestě na to fouká, tak prostě telefon se poměrně dost zahřívá a několikrát se mi stalo, že prostě se přehřál až tolik, že prostě se vypnul. Musel se ho nechat vychladnout cestou, za jízdy nechat vychladnout, vyvětrat, potom se znova teda byl schopný se naskočit a ukazovat dál. Nejhorší je, když ho dáte nějakého pouzdra, v domnění, že ochráníte před nějakou vodou a to je prostě konec pro něj. To se přehřeje během chvíle. Takže ideálně nechat ho v nějakém držáku stabilním, kde může se chladit za cesty, za jízdy, ale i tak to není úplně, z mého pohledu, úplně to ono. Na druhou stranu je to jednoduchý, dá se říct, že je bezplatný. Pokud použijete Mapy.cz nebo mapy od Google, tak to máte všechno zdarma.
A stačí jenom mít data a máte přehled online věci, kde jak je doprava, jak jsem říkal, a podobně. Trochu obtížnější je tam potom třeba vyhledávání zájmových bodů. Není to takový jednoduchý jako na mapě, navigaci, která je tomu určená. Ne, že by to nešlo. Jde to samozřejmě. A už to není takový jednoduchý a pohodlný. Za mě jako největší nedostatek vidím ten, že na telefonu, když do něj půjde sluníčko, jakože v letě svítí sluníčko, tak na tom displeji je hůř vidět. Někdy svítí opravdu hodně, přímo i do toho, a prakticky na tom nevidíte téměř nic, nebo hodně málo. A druhá věc, to přehřívání, a tomu rozhodně nedělá dobře, a občas stane i to, že se přehřeje až tolik, že se vypne. To jsou asi největší nedostatky toho telefonu. Takže když to shrnu podle sebe, odolnost vůči dešti, i když dneska jsou samozřejmě telefony, které jsou odolné vůči vodě. Potřeba neustálého dobíjení, samozřejmě. To potřebuje i navigace tedy, a to je na to uspůsobená. Přehřívání a horší viditelnost na přímém slunci. Na druhou stranu, každý to má telefon v kapse, takže je to levný způsob navigace, velice účinný a pro běžný ježdění v rámci republiky nebo na kratší výlety do zahraničí plně dostačující. Já jsem to tedy vyměnil po čase za navigaci, a to od Garminu Zoomu XT. Už jsem to vlastně loni používal celou sezonu a musím říct, že to je jako velká spokojenost. Na první pohled se může zdát, že to nefunguje úplně ideálně a je to složitý a podobně. Takovýhle ohlasy jsem taky slyšel, že prostě to nefunguje, jak má, že to vede někam, kam nemá, ale 99% z toho je z neznalosti. Jednak ta navigace než byla, jak to říct, úplně uživatelsky přívětivá, ale až tak složitá není. Je třeba se si naučit a potom funguje výborně a má daleko víc možností než telefon. Přes tu navigaci vlastně používám i telefon, takže i volání, plánování. Samozřejmě se dá to definovat i na počítači, ale to i u mobilu. Ta trasa, potom je náhrada navigace, je voděodolná a má takový displej, čím víc ani svítí sluníčko, tím líp je to vidět. Takže největší bonus je ten, že se nepřehřívá, má výbornou viditelnost, ten displej, krásně na tom vidět, ať večer za šera, nebo i za plného sluníčka, když to toho pere, tak fakt je to krásně vidět na tom. Já jsem s tím teda moc spokojený s touto navigací, ale samozřejmě je to něco za něco. Cena poměrně vysoká a používám ji jak v autě, na motorce, tak vlastně je tam víc profilů, tak i v autě. No, dám ji na sklo a používám ji v autě, zase jinak nadefinovaný nastavení mám, používání dálnic a podobně, a na motorce taky. Takže já bych určitě neměnil, takže navigace opravdu funguje skvěle a pokud se si naučíte pracovat, tak má víc možností než navigace telefonu, a to je možná její výhoda i nevýhoda. Právě jak jsem říkal, někteří uživatelé jsou to zklamaný v tom, že pořádně neví, jak s tím pracovat. Už tam tolik možností, že se navenek zdá být poměrně složitá, ale není. Je to věcí cviku a praxe v podstatě. Obojí má své pro a proti. Telefon jednoduchý, levný zařízení, snadno použitelný, a pokud cestujete opravdu hodně nebo hodně děláte výlety, tak i ta navigace je výborná. Já jsem teda zvolil nakonec tu navigaci na motorku a neměnil bych. Má tolik možností a tolik využití, že v podstatě telefon vlastně nepotřebuji, tak mám jenom motorce, kde vlastně sdílím data, a i navigace mi ukazuje samozřejmě online trasy. To znamená, kde je jaká doprava, navrhuje objížďky, když je tam nehoda,
Případně, když je úzčí doprava, tak mi najde jinou trasu, alternativu. Takže ne, že nelze mít jakoby, jak to řekne český, trafik. Hustota dopravy, že není možné hustotu dopravy řešit na navigaci takovýhle je. Ukazuje vám to a ukazuje vám i kudy jedete nejrychlejší cestu případně. Takže i to umí ta navigace. Samozřejmě radary a všechno to, co běžně říkají uživatelé jako plus pro mobilní telefon, tak to samozřejmě umí i taková navigace. Je potom pouze na vás, jako na uživatelích, co si zvolíte, jestli stačí telefon a většině stačí, mě taky stačilo nějakou dobu při běžní ježdění, ale potom, když jedete někam dál, tak potom už nebo jezdíte častěji, tak potom už se platí koupit prostě plnohodnotnou navigaci na motorku. Ze svých zkušeností s obou zařízení můžu říct, že na navigaci není nic, co by mi chybělo a bylo na telefonu. Ať beru jakýkoliv aplikaci, Seijik, Mapy.cz, Google, tak nic z toho mi nechybí na celé té navigaci. Jediný, co vlastně co vlastně má, jako bych řekl, plus pro navigaci, pro telefon, je to, že se tam podle mapy jako takový, aspoň pro mě, lépe vyhledává. Takže když někam chci jet, tak si tam prostě hodím Mapy.cz ideálně. Najdu si místo, kam chci jet. Náhodně, co tady plácnu. Tady vidím nějakou rozhlednu asi. Rozhledna. Šupl bych ji tam a dám sdílet do navigace. Jenom mi tam prostě pošlu jakoby bezdrátově samozřejmě a už mi ta navigace vede. A je jedno, jestli bych chtěl s nějakýma kotělkama nebo hlavní silnicí, to všechno ta navigace umí, má i vrstvy, takže si můžu dát, jestli chci cestu nejrychlejší nebo jako klikatou, jestli chci vidět mapu klasickou na navigování nebo topografickou mapu, takže všechno tohle dokáže taky navigace. Takže telefon používám vlastně přímo k vyhledávání detailů případných, protože Mapy.cz jako takové jsou na tohleto výborný, opravdu výborný. Jak se říká, v rámci Evropy není žádný problém. V letě jsem byl teda v Turecku, skoro měsíc, jak jste asi někteří sledovali cestu po Turecku, tak tam Mapy.cz jsou teda nepoužitelný. Tak to vypadá, že to všechno funguje. A když přijete na místo, tak místo nějaké hlavní silnice je tam nějaká pohynačka, nebo to ani silnice není. A když dám nějaké místo a chtěl bych to odeslat do navigace, tak často mě to posílalo úplně kam jinam, i do jiného státu. Takže mimo Evropu jen tak orientačně, ale jako v Evropě úplně super. Co mi třeba chybí v telefonu, nebo chybí? Ono to asi moc dobře technicky jde blbě řešit. Když někam jedete a třeba chci najít v tom místě, kudy projíždím, nějaké ubytování nebo nějaký obchod, ať už je to potraviny nebo banka, bankomat, benzínka a podobně, první pomoc, tam musíte zastavit prostě a najít si to prostě ručně, kde to tam je. Takovýhle ty drobnosti právě dělají ty rozdíly mezi těma navigacema. U tady navigace, když potřebuji něco takového řešit, tak i za jízdy vlastně jednoduše si kliknu do menu a snadno projdu zájmy bodu a ono mi to najde okolí to, co chci, ať je to potraviny, ubytování, restaurace, benzínka, bankomat, cokoliv mi napadne a rovnou dám navigovat na to místo. Případně dát jako průjezdný bod. To u toho telefonu určitě taky jde, ale už to není tak jednoduchý uživatelsky jako na té navigaci. Takže stačí si pouze to projít, naučit se tu navigaci velkou, plnohodnotnou a potom, pokud ji máte nebo uvažujete, tak s ním budete moc spokojení. Pokud takové věci řešíte jenom občas a málo, tak určitě vám bude stačit telefon s mapama.
Pro mě velkým bonusem je ten, že si trasu, body zájmu, kudy chci projíždět, připravím počítači a pak se mi to bezdrátově synchronizuje s touhletou navigací a vlastně pak jenom vybírám v menu, kam chci jet. Je to velice rychlý a jednoduchý. V telefonu to je taky, ale už potom to vybírání není takový uživatelsky přívětivý. Než by to nešlo. Jde to samozřejmě. Ty rozdíly jsou mnohdy nepatrný, ale když potom jezdíte víc a víc cestujete, tak potom právě ty rozdíly dělají ten rozdíl, když koupíte tohle a nebo jenom tohle. Takže navigaci v telefonu rozhodně nezavrhuji, je to výborná věc, funguje to velice dobře, ale pro mě vítězí tahle velká navigace, jsem s ní moc spokojený a určitě bych neměnil. Jsem zvědavý, co pro vás. Tak mi napište dolů do komentáře, co používáte a třeba proč to používáte. Nebo proč nechcete to, nebo jestli se chystáte vůbec něco pořizovat. Velice mě to zajímá. Takže napište mi do komentáře, co používáte, případně na co se chystáte. Pokud by vás někoho zajímalo, jaký nějaký tipy nebo triky třeba na mapy.cz nebo na Segic, neviděli byste nějaké ovládání nebo jak s tím, případně nějaké věci, jak pracovat s touto navigací Zoom XT, tak klidně napište dolů pod komentář, pokud to budu vědět, pokud se vám odpovědět. Na první pohled, jak jsem říkal, zdá se tomu hodně složitý, ale jde jenom chopit ten princip toho fungování a pak to funguje skvěle. Tak zatím. Ahoj.